než nám ho zakousneš. Zakousni ho, ale. Do vody, no. Ale, běž tam od té vody. Já jsem na něj nešla, já jsem nechci. Ale vy mu tady zlomete haksny, to se žve úplně. Hlavně si vyvalí všem tom, že jo? No, tak jo, spíš vedle něho. No já vím. Nezdá se vám, že to je nějaký zašedlý? No. To je vzácná škoda, hele. Počkej, on tam má si nohu, počkej, tady už. Stůj, jde už. No on má za tím jen tom. Počkej, zůstaň. Já to vidím, že to nebudu. Dobrý, už má venku. Dobrý. Ale to je tam tady vodítkama. Neznámým způsobem. Počkejte, Ježíš, jak se jim tohle povedlo. Teď to není možný. Hele, to je karabina na karabině nemá zacvakla. To není možný. Chceš to ukázat? Normálně ho zahákovala karabinou. Aby ji nemohl chytit. Taková zápasnice nechojená. No a byl tvrdě zahákovaný. Rýše, ty zákeřnice. Ty zákeřnice. Mě staží určitě. Ale to není možný. Ale jak vysí, no, tohle by Ořech v životě neudělal. A jo, Ořech bych taky udělal. Ale on se hrozně mlel, já si myslím. No, to bych se hrozně mlel. Jo, Ořech, bych hrozně mlel. Co? Co? Chyť ho prostě pod nohama. Počkej, jdu. Pod nohama chyť, těma spodníma. Kubo, teď mu něco udělá. No, kdyby se mi tak neuznalo, tak to vás podívá. Tak je mimi. Jo. Tak je mimi. Šmudlina. Ne, on fakt